Hezký den s Lenkou Vahlovou. je tu další host a tentokrát Jakub Santo. Dobrý den. Dobrý den, díky za pozvání. Vyslovuju to správně, Jakub Santo. Naprosto skvěle. Na úvod, Santo, kde jste přišel tak k krásnému příjmení? Já jsem čtvrtinový Maďar. Můj dědeček se narodil v době, kdy město Rymavská sobota dneska na jeho Slovenska patřilo ještě do Zalitavska, to znamená do té, do té maďarské části Rakouska-Uherska. V roce 1916, když mu byly tři roky, aniž by se stěhoval, najednou se přestěhoval do Nové země do Československa a v roce 1938, kdy si opět Hortyovské Maďarsko převzalo Rymavskou sobotu a opět ji přeměnilo na Rima tak se zase stal zase občanem tedy nepřátelského státu, byť teda vzhledem ke svému původu, tak se nestal občanem. A teprve v roce 1945 se opět přestěhoval do Československa, a mm -hmm. aby v roce 1993 se stal občanem České republiky, takže proto sám to. A trošku maďarsky umíte? Trošku, pár slov. trošku maďarsky umím. Já jsem studoval, já jsem studoval, já jsem získal magistra, jsem získal na Středoevropské univerzitě mm -hmm. v době, kdy ještě fungovala Budapešti, což bohužel dneska už Není pravda a tudíž jsem tam strávil rok v Budapešti, kde mám i vzdálenější příbuzné a navíc ještě vzhledem ke svému příjmení, tak samozřejmě pro každého Maďara jsem zkrátka byl Maďar, takže jsem byl nucen se naučit alespoň částečně maďarsky. Nebyla to žádná sláva, ale částečně jsem byl schopen se naučit maďarsky. Dneska už přece jenom tam zase v mém šuplíku v hlavě, kde je napsáno nepochopitelné jazyky, tak už se tam roztahuje spíš hebrejština, takže té maďarštiny, maďarštiny už úplně moc nezbylo, bohužel. Vy jste o tom mluvil v několika rozhovorech, ale. Nikdo se vlastně nezeptal, proč Budapešť? Proč ne třeba Londýn? No, protože v době, kdy já jsem studoval, což už je taky nějakou dobu, řekněme, dokonce několik dekád, tak tak vlastně těch možností bylo poněkud méně než je dnes. To je jedna věc a druhá věc mě strašně zaujal ten program. Za prvé to nebyly stáže na semestr, byly to stáže vlastně na rok, na celý rok, respektive tam to bylo vlastně na, na, na tři semestry. Mm -hmm. A bylo možné tam dokončit magisterské studium, což, což byl program, který řekněme dneska je možná běžnější na dalších univerzitách, ale v té době nebyl. A zároveň mě tam velmi zaujalo, zaujalo v Budapešti ten, ten program, který se v té moderní historii se hodně zabýval národním socialismem, fašismem a vlastně těmi věcmi, které, které jsem studoval, které, které, které mě zajímaly i tady. A no a pak jsem se tam dostala tím pádem potom to stěhování. A samozřejmě ano, i vzhledem k dědovi a vlastně, k řekněme tomu vzdálenějšímu příbuzenstvu, které v Budapešti i nadále je, včetně dědovi první manželky, která teda bohužel už zemřela, tenkrát tam ještě byla. Tak vlastně to pro mě bylo takové vlastně trošku vlastně částečně rodinné město, takže proto jsem se tam rád odstěhoval na ten rok. No a jak vám tahle škola pomohla? pro vaši profesi zahraničního zpravodaje? To já úplně neumím říct. Já, já jsem v té době ne, ne, neplánoval, že se ze mě stane zpravodaj nebo reportér. Já jsem zkrátka studoval to, co mě bavilo. Moderní dějiny bylo něco, co mě bavilo. A zároveň dneska můžu říct, že bez pochyby, ano, tak rozhodně jsem si tam prohloubil svoje znalosti a chápání historických událostí, protože přece jenom ten, ona, Středoevropská univerzita funguje vlastně tak, že ty jednotlivé obory garantují různé americké univerzity. Takže třeba modern history, moderní dějiny garantuje New York Státní univerzita, která, je, která má velmi zajímavý program. To znamená, vlastně my jsme, my jsme měli ten program podle toho, co měli oni. A, a to je dost značně odlišné od mm. toho, řekněme, částečně stále na memorování založeného a, ne, v té výuky, nebo v té době, doufám, že se to od té doby změnilo historie právě na, na středních a na vysokých školách a, a v kontinentální Evropě, nebo, nebo v bývalém Rakousku Uhersku. Takže to bylo jednak chápání historie. A, druhá věc bylo to samozřejmě prohloubení angličtiny, získání mm. řady přátel. Mimo Jiné i novinářských kontaktů, jak se ukázalo posléze, takže snad jenom možná lepší chápání světa, jinak jsem tam tehdy nedělal. Se mnou je Jakub Santo, jedno z našich témat vaše nová knížka s Izrastýny s láskou, reportérem mezi dvěma zeměmi. Já s dovolením, je to vaše druhá knížka a já s dovolením tady přečtu, protože jsem si říkala, jak vás posluchačům ještě víc představit, jak to schrnout. Tak já tady s dovolením použiju citaci Daniela Konráda z Aktuálně CZ ale vy jste to četla. Santo je vystudovaný historik, držitel ceny Ferdinanda Peroutky, jako zpravodaj odvysílal z Blízkého východu okolo 1500 živých vstupů. Zároveň představuje mediálně vděčnou figuru, poslouchá tvrdou muziku, paže si nechal potetovat anděli, mm, to odpovídá, a jak ukazuje nová kniha, koupe se sežraloky. Asi je trochu vorkoholik, mluví nezadržitelným tempem, přestože kafe nepije, má čaj, to je pravda, umí se schodit, Santo na Blízkém východě se výmající běloch s culíkem se říká televizní sněhurka. To je paráda. Vystihuje vás to. Já, no, mně se to hrozně líbilo. Daniel Konrád je, je, člověk, kterého si nesmírně váží. My jsme spolu spolupracovali. Já jsem pro něj psal několik textů v minulosti a tak vlastně, když ta kniha už byla napsaná, tak jsem požádal jeho mimo jiné vedle, vedle, vedle dalších dvou recenzentů. A jsem ho požádal, by, jestli bych to nepřečetl, protože by mě velmi zajímal jeho názor, jeho recenze. On napsal takhle podle mě velmi laskavou charakteristiku. To se mi líbilo samozřejmě. No a ta sněhurka televizní sněhurka, proč si tak říkáte? Nebo no já už tuším. No, sněhurka, sněhurka není věc, já, já vlastně jsem sněhurka používal už v té první knize za oponou války, protože to není označení přímo na mě. Sněhurkou označuji všechny Evropany, kteří se objeví, zvláště novináři, ale vlastně všechny Evropany, kteří se objeví často trošičku malinko z Marzu, v uprostřed události mm. na Blízkém východě. Sněhurka není můj výmysl, sněhurka je, přiznám, je z mého oblíbení v dětství a v puberti oblíbeného filmu Vetřelci, to je druhý díl té vetřelcovské ságy, kde je jedna dáma jménem Vaskézová, což je taková velmi mužná příslušnice vesmírných mariňáků, která si právě z hlavní, z hlavní postavy, z Ripleyové, tak si z ní dělá legraci, že co tady dělá ta sněhurka takhle to vlastně míněno. A mně se tohle líbilo, mě to utklo hodně v paměti a pak vlastně, když, když vlastně jsem o nás mluvil, nebo když jsem, když jsem mluvil o Evropanech na Blízkém východě nebo v Africe, tak jsem vždycky o nás mluvil jako o sněhurkách se vším tím, co to znamená, s určitou možná naivitou, s tím, že samozřejmě jsme, jsme vidět, jsme velmi, jsme velmi poznat, máme možná trošičku, jsme zvyklí na jemnější zacházení a podobně, a najednou boomu jsme uprostřed víru událostí, které sedí na Blízkém východě. Takže proto sněhurka, já bez pochyby jako Evropancem jednou ze sněhurek tak. Ale jako aktivní zahraniční zpravodaj teď už nepůsobíte na Blízkém východě. Už jste dva roky zpátky v České republice, nestýská se vám? Já jsem potřeboval si trošičku odpočinout od Blízkého východu a především od Izraele, protože přece jenom ono někam se přistěhovat a od někud se odstěhovat je náročné osobně, samozřejmě i pro rodinu, ale taky organizačně. Já jsem vlastně musel spolu se svým kamarádem Markem Halfarem vlastně uzavřít po pěti letech svoji živnost, svoji existenci na Izraeli a připravit ji pro naše, pro naše, kolegy, pro, pro Davida Borka, pro Karla Mana, kteří po nás vlastně převzali tu štafetu, což v Izraeli kteráž to, to, je země, která, kde se stýkají dvě fantastické byrokratické tradice, jedna z Osmanské říše a druhá z Rakouska a Uherska, vzniknout něčemu, co řekněme minimálně vůči sněhurkám, ale nejenom vůči sněhurkám, hmm. zkrátka vůči cizincům není úplně zrovna laskavé. A já jsem skutečně odjížděl a měl jsem Izraele možná nespravedlivě, protože než nešlo o zemi, ale minimálně o ta pravidla, měl jsem opravdu plné zuby. A druhá věc je, že aktivní práce zpravodaje kdekoliv je, je něco, co je vrchol té práce, kterou alespoň já z mého pohledu můžu dělat. Miloval jsem těch pět let, bylo to úžasné, ale není to zadarmo. Něco si to, něco si to na člověku vybere, zvlášť vzhledem k tomu, že velkou částí, bohužel, práce z na Blízkém východě jsou konflikty, jsou války. Tam probíhala, vrcholila tam válka proti islámskému státu, ale samozřejmě mezi tím i nadále pokračovala se občanská válka v Libii, občanská válka v Jemenu či v Sýrii a to všechno samozřejmě spadalo tedy pod, pod naší spravodajskou povinnost a já jsem toho měl opravdu plné zuby a potřeboval jsem zase trošičku nabít nějakými, řekněme, spíše pozitivnějšími věcmi, byť Izrael a Palestina jich skýtají hodně, ale přece ty takzvané Ty velké zprávy, ty prostě krona, k nám, pořád pronikaly. No a teďko zhruba po těch dvou letech, plus minus dvou a půl letech, co jsme na zpátek, tak už se mi stíská, už bych tam rád jel podívat za našimi přáteli na naše oblíbená místa, což bez pochyby brzo uděláme, jak věřím, mm. až překonáme teďko tu jednu celou, celosvětovou krizi, ale jinak já jsem se tady rozhodně nenudil za tu dobu. Nejsem zpravodajem, a zůstávám i nadále mm. zahraniční redakce, takže mezi tím jsem i byl na výrazně menším počtu zahraničních cest, ale přece na několika jsem byl a, a i ty byly velmi plné. Mimochodem, tahle kniha začala vznikat na jedné z nich. První stránky vznikly v Africe v, na, na břehu, březích Velké řeky Zambezi, a, a, kde jsem tedy definitivně se rozhodl, teď začnu psát a začal jsem psát, takže první knihy o Blízkém východě vznikly v Africe. So mnou je stále Jakub Santo a teď, když bychom mohli říct, jaká je přesně vaše práce, vy jste zmínil, že zůstal jste v České televizi. Pracujete v zahraniční redakci, ale pro mě je to trošičku pasivnější práce, když to třeba srovnám s tou vaší prací na Blízkém východě. Jak to vnímáte vy? Nebo taková pohodovější práce? No, úplně bych to tak nenazval, protože ono, ta, ta práce zahraničního zpravodaje se samozřejmě velmi silně toho... No, nemusíte do toho... chodit s neprůstřanou bez tou To do práce. já, Jsem tam, já jsem se tam neprobouzel pět, pět let každý den. To jsou takové ty věci, to jsou ty nejvýraznější momenty, které si člověk možná zapamatuje, ale samozřejmě vedle toho je drtě a většina té práce je normální, klidná, nebo možná klidná, možná malinko vypjatější, protože přece no Blízký východ je taková jako extrovertnější část světa. Nicméně nám se stala jedna věc a proto o tom mluvím, že, že se hodně práce Spravodaj se hodně vlastně děje, nebo spravodajky se děje hodně na úkor rodiny. V ten moment je to dominantně ten člověk, který je tam vyslaný, určuje běh celé rodině. No a my jsme tam odjížděli s malými dětmi moje žena měla práci, kterou částečně mohla dělat z domova, nicméně pak jsme se vrátili na zpátek a najednou jsme přivezli velké děti. A, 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 vlastně najednou jsme začali dělat to, co dělá každý člověk, který žije moderným aktivním životem, životem v této době. To zkrátka, že se snaží, řekněme, ty čtyři rychlíky, které se najednou rozdělily různě hmm. na různé strany, škola, sport, zaměstnání rodičů, sporty jednotlivých členů rodiny a tak dále, všechny tyhle ty věci, aby jsme se alespoň jednou za čas sešli na tom hlavním centrálním nápadě. A, a, pak třeba je spolu na výlet a pak zase se prostě rozeběh. A to je jenom ten domácí, to je jenom ta domácí Sleto to do určité míry odpadalo, protože prostě tam skutečně alfa omega našeho života všech nás čtyřech byla ta práce. Teďko to je tak, že samozřejmě moje práce je jednou ze dvou prací a do toho samozřejmě třeba nějakým způsobem tedy fungovat v rámci toho, toho rodinného plánování. Takže to je čistě ta věc, která kde najednou ta rodina už jako člověk malinko bere ohledy. Ale samozřejmě ta práce je, jak víte sama, jistě dobře, ona nečeká, ona se neptá. Není pasivnější, je mý viditelná, řekl ne, bych. Já ne. jsem začal vám fušovat do řemesla, začal jsem moderovat pořad české zahraniční rubriky České televize Horizont, který je o zahraničních zprávách. Zalíbilo se mi to, nevím, jestli divákům, pevně doufám, že ano, ale mně se to zalíbilo, tak to je jedna z věcí. Nejezdím tak často, zvlášť vzhledem k současné situaci, podobně Tady nebudu uh, úplně fušovat kolegům, protože od té doby, co jsem odjel, tak máme už ne jeden, ale dva spravodajské pusty na Blízkém východě, v Tel Avivu a, a v Istanbulu. Uh, takže, když bude potřeba, tak samozřejmě bych bych, bych jel pomoct tam, ale můžu někam jinam vysta Afrika. Uh, a um, té práce je tady zkrátka pořád dost, takže rozhodně bych neřekl pasivní, uh, řekl bych snad možná méně viditelnou, hmm. protože zdaleka všechny výsledky moje prá mojí práce jdou přímo, uh, v ústí přímo v reportáže, kde kde, kde jsem já vidět. To, Určitě tak není, ale, ale, ale uh, myslím, že to je aktivní docela dost. Sanuje Jakub Santo a teď konečně k té knížce, protože první kniha tedy za oponou války, mimochodem dobrá audiokniha, pokud někdo nestíhá číst, tak do auta doporučuji. Že řídím Davidu Matásko. <laughs> ano, ten ji namluvil skvěle. A teď druhá knížka s Izraštýny Sláskou, reportérem mezi dvěma zeměmi. Vy jste to chtěl napsat, anebo to byl nápad Arga? Ne, nápad Arga to nebyl. Nápad Arga byl, že by byli rádi, protože ta první kniha k mojemu obrovskému překvapení a k jejich podle mě ještě většímu uh, uh, zafungovala. Měla úspěch. Měla hmm. úspěch. Teď se dělal pátý dotisk, což je prostě úžasná věc, za kterou hodně děkuji čtenářům všem. Uh, a takže jsme s Argem přemýšleli o tom, že třeba nebo měli jsme otevřenou prostě otevřené dveře, uvidíme, něco, něco bude. Ale uh, je to, trošičku, je to trošičku na objednávku čtenářů, protože řada čtenářů mi napsala nebo řekla, Jo, jo, je to, docela, je to docela dobrý, ale o Izrael a Palestině tam toho není moc. A já jsem vysvětlil, no, ale to nebylo o Izrael a Palestině, to bylo o konfliktech, protože to bylo za oponou války. Nikoli. No, ale my bychom se chtěli dozvědět, jako, jak vidíš tyhle ty věci, nebo jak to je. Říká, já nemůžu vám nabídnout, jak to je. Můžu vám nabídnout možná svůj pohled, který, který je podložený zkušenostmi, a četbou a, a, a mnoha dalšími zdroji, ale, ale nemůžu dát a nechci psát odbornou knihu, jak to je, protože na to se necítím odborně zdatný dostatečně. Uh, no, ale ten, by, byl tam zkrátka, ta, ta, byla tam zkrátka ta objednávka, no a nakonec vlastně poslední, teda, kdo, kdo, to, dovršil, tak je, tak je uh, ředitel zpravodajství České televize Zdeněk Šáma, který mi řekl, hele, ta, jako bavilo mě to, ale já bych teda teď si chtěl jako přečíst o tom, a určitě máš spoustu, no, máš spoustu těch historiek, určitě jsme samozřejmě jsme se o tom bavili. Já jsem říkal, no tak mám, tak jsem přemýšlel, no a bylo to o to jednodušší, protože už jsem z, z, měl jsem strukturu, měl jsem napsanou první knihu, to první jsem se opravdu a trápil tři roky, no a tady jsem si říkal, tak já o tom zkusím zapřemýšlet, hodil jsem si tak zkusmo na papír ty různé aspekty, dal jsem plus minus kolik těch kapitol, jakých by tam mohlo být, kolik bych se jich tam mohlo vejít. A, no a pak jsem začal přemýšlet, jak napsat tu knihu, aby to, nebyla, aby to nikdo nepovažoval za, za, pokračování té první, protože není. To je, mm -hmm. je to od stejného člověka, je to asi bez pochyby podobným stylem psané, ale je to vlastně úplně jiná kniha. No a začalo to vznikat právě v té Africe, kde jsem k tomu teda dospěl. Dospěl, začal jsem sát a uh, už, to nebyl, už to nebyl takový porot, už to trvalo v uvozovkách jenom rok, byť samozřejmě nabírání materiálu uh, trvalo čtvrt století. Takže takhle to vlastně vzniklo. Uh, takže v zásadě řeknu, že pokud se to teď scénářům nelíbí, když doufám, že bude líbit, tak si za to můžou sami, protože ta objednávka přišla od nich. So mnou je Stále Jakub Santo a. Abych moc neprozradila, tak už jsem se do knihy začetla. Jsem teď někde u špiona a jeho smrti, ale na začátku začínáte velmi netradičně. Kdy jste vzal do krabičky od kávy popel dědečka. Můžete nám o tom něco říct? já bych nechtěl úplně prozrazovat úplně ten, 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 prolog, ale já jsem v zásadě, já jsem, já jsem, hodně přemýšlel, bylo potřeba udělat jednu věc, určitý coming out vysvětlit, kde se, proč jsem já byl na Blízkém východě, můj vztah k Blízkému mm -hmm. východu, v tomto případě přímo konkrétně k Izraelcům a k palestincům, nebo chcete k Izraeli a k Palestině, kde se to vzalo vlastně a nějakým způsobem. A hledal jsem, přemýšlel jsem hodně, kde je nějaký moment, který by mohl fungovat tak, kde já vlastně nebudu říkat tak milí čtenáři. Teďko, abychom si rozuměli. Já si myslím to tak, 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 tak. A teď, aby si věděl a máme nalénovaná pravidla hry. To mě přišlo příliš kolomecké. Tak jsem hodně přemýšlel o nějaké historice, která to vlastně všechno spojí dohromady, kde se všechno vysvětlí. A myslím si, že je zcela bizarní historka s To není v té knize uh, vylahaného vůbec nic a to přesně jak tam popisu. dokonce myslím, že jsem to i krotil. Protože Fakt? opravdu ta bizarnost té situace je opravdu na úrovni byk Klebovsky. Vaše rodina má smysl pro humor a rozhodně se, no, s ní ten, rozhodně se s ní nenudíte. Ne, to rozhodně ne, to nemůžu říct. Dobře, kdyby teď přišla náhodou nabídka, abyste jeli jako zahraniční zpravodaj do nějaké jiné země? Zvážil byste to? Tak určitě bych to zvážil, ale v tuhle tu chvíli ne, ne, nejsem. I s tím, že byste vzal ženu, dva syny bych, a zase odešel. Já bych sám nejel, bez nich samozřejmě pro mě je podstatnější, jakkoliv tu práci miluju, tak, tak pro mě jako rozhodně, pokud dám na, na, na váhu práce a rodina, tak ta práce rozhodně nebude mít jako srovnatelnou váhu ani ani v nejmenším, ani v zlomky. Takhle rozhodně ne, rozhodně. Když, když ano, tak bych zvažoval, no respektive zvažovali bychom všichni čtyři, ale v tuhle tu chvíli nejen vzhledem k tomu, jaké posty máme, kde vlastně, jaké máme, jaké kolegy, protože si troufám tvrdit, že v tuhle chvíli pro máme naprosto skvělou skupinu profesionálů na, naš, na našich 11 zahraničních postech, kteří odvádějí denodenně velmi náročnou a velmi dobrou práci, skvělou práci. Tak rozhodně bych nechtěl v tuto chvíli někoho z nich střídat, to je jedna věc, ale můj osobní aspekt je takový, že i kdybych se mohl vybrat, kde být, tak v tuto chvíli asi bych chtěl zůstat tady. V té práci je tady dost a dost hmm. a, a, a ten život momentálně je tady takový. Já nechci, já mám, mám několik kamarádů, kteří pracují v diplomaci, kde si úplně tolik nevybírají a kde vlastně to je tak, že skutečně oni jsou, ať už dámy nebo pánové, jsou těmi, řekněme, těmi centrálními měsíci, které jsou na orbitě, na orbitě země nebo na orbitě České republiky a v těch, po těch čtyřech, pěti letech se vrací na jsou tady dva roky a pak zase odjíždějí. A tohle je život, který já vás nechci. Já nejsem nomád, já miluji Českou republiku, beru ji jako středobod svého života, pevně doufám, že se to nějak nebude dějně měnit, ale tu práci vlastně můžu dělat i nadále odsud. Dělal jsem ji dlouhá léta, dokonce dekády, předtím, než jsem odjel jako zahraniční zpravodaj a, a, bavilo mě to, můžu to dělat i nadále takhle dál. Jestli do budoucna, rozhodně do budoucna nevylučuju nic, nikdy neříkej nikdy, ale v tuto chvíli rozhodně na žádný post nechci. A čistě hypoteticky, jaká by to byla země? Čistě hypoteticky. To bych musel hodně přemýšlet. Bych musel hodně přemýšlet. Asi by to nebyla Evropa. Myslím, že pro Evropu jsem se úplně narodil. Amerika bez pochyby, úžasná země, vlastně země z více kontinentů. Já mědu jeho východní Azii, například mm. Větnam, Indonésie, Thajsko. To by asi o tom se taky dalo přemýšlet. Mm. Ten post momentálně nemáme, takže není důvod, aby se mi zbíhali sledy na tu fantastickou kuchyni. Ale ne, v tuhle chvíli opravdu je, ne, ne, nepřemýšlel jsem o tom. Je jako řada míst, kde jsem. Ne, ne, Stovky míst, kde jsem nebyl, nebo desítky zemí, kde jsem nebyl, kam se rád podívám, a nemám očkrnuté všechny kontinenty. Myslím si, že řada těch věcí se zkrátka dá udělat, dá, zkrátka dá udělat takže tam člověk dojede a udělá tam to reportáž, že tam řekněme ten týden, dva týdny, pak se vrátí a příště bude mít něco jiného. My jsme ve finále a teď úplně k jinému tématu. Komu říkáte velký šéf? <laughs> velký šéf, no, uh, já jsem, to, to je hrozně zajímavá věc. Uh, uh, Některé ty, některá slova v češtině získali, získala takový zvláštní jako přídech. Tak Já řeknu, že jsem věřící. Já jsem věřící, to znamená, věřím v Boha, věřím to, že plus minus v souladu s tím, co je napsáno v tóře nebo chce tady ve starém zákoně, je symbolicky lidským slovem vyjádřeno to, jakým způsobem vznikl, vznikl svět, což mimochodem, jak, zjišťu, jak zjišťujeme už dlouhá léta s mojí manželkou, která je agnostička, není v, není v rozporu s s, s, s přijetím evoluce a tak dále, protože uh, tam není přesně napsáno, jak dlouho to trvalo a tak dále, tak dále. Prostě zkrátka není, není možné brát stvoření světa, jak je napsané ve svatých knihách. no, Ale to je svaté knize jako, jako doslovný popis. Tady, kde je to prostě metaforická záležitost. Tak to jenom a snad, abych si tady neznepřátel nevěřící většinu České republiky. Hmm. Uh, ale Velký šéf je s nadsázkou opět z filmu z filmu uh, kněz Rabína Krásná Blondína. Uh, uh, tak Velký šéf je, je, je bůh to, to, je vlastně jenom takhle zna, v zásadě s nadsázkou věřící, ale zároveň jako je velmi široká, široké pole, tak myslím si, že každý, kdo mě zná, teď možná, když se malinko jako známe my dva, tak úplně ne, vám asi nepřipomínám klasického věřícího, který chodí do kostela synagogy Mešity. proč ne? Každý, každý <laughs> chodím, ale ne, ne, úplně tak pravidelně, jak bych třeba rád, ale jinak, jinak modlím se často pravidelně dodržu většinu těch náboženských záležitostí, těch, er, těch, těch, těch ediktů, a zároveň desatero konec konců, tak nějaké základem pro, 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 pro vlastně tu část civilizace, ve které žijeme. A předpokládám, že desatero víceméně, ať už, aktivně, ať, už, ať už aktivně nebo pasivně, dodržujeme všichni. Takže v tomhle ohledu si myslím, že není rozdíl mezi kýmkoliv, s kým se potkám, na, se, se botkám v tramvaji, ať už má na roušku nebo, nebo nemá. No a jak to u vás bude vypadat 24. prosince? A, no, my tam nezdůrazňujeme tu křesťanskou část, mm -hmm. protože nejsme křesťanská rodina, asi kulturně ano, ale jinak jinak ne, ale ale jinak dárky se dávají jako ve většině českých židovských rodin taky, takže to nemůžeme o to naše chlapce připravit a zároveň budeme zapalovat na, na Chanuku, budeme zapalovat osm svící postupně, tak se to tak nějak vždycky, je to takový to, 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 to čemu se ve 30. letech říkalo Vanuka, je to zkrátka mm -hmm. to kulturní prolnutí toho z jedné části náboženského svátku a toho druhého, který bereme jako český kulturní, jehož jsme součástí vlastně taky. A teď nechci, aby to znělo jakkoliv pateticky, ale rozmlouváte s Bohem a dostávají se vám odpovědi třeba na vaše otázky? Víte, On, jak to myslím? Uh, vím, uh, ten, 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 ten rozdíl je. Uh, v tom židovském světě a v tom křesťanském světě, a, a, a opět každý to má individuálně samozřejmě jako vyřešené sám. Ale, ale, ale v judaismu není rabín, není to samé co kněz. On je, on, je, on je rádcem. On je možná vůdcem té komunity náboženské, ale není tím, kdo za vás správně se modlí. Existují samozřejmě modlitby, ano, ale zároveň není to tak, jako, že, jaka, že, že, že pokud se nemodlíte přesně takhle, tak ta modlitba je, je, je špatně. Není to tak. Jakákoliv modlitba, pokud obsahuje tu, tu, tu vroučnost a tu opravdovost, prostě tak, tak, je, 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 je správná. A tomu se říká rozmluvání s Bohem. To znamená, není to tak, že to je vedení jako dialog, ale je to prostě nějaká žádost, nějaké poděkování a tak dále. V tomhle tom ohledu ano, jestli se mi dostává uh, odpovědí, že bych se slyšel hlasy, to ne, nejsem Johanka z Arku, ale, ale uh, řekněme určitou nějakou jistotu, uh, mi to snad dává, uh, jestli přichází inspirace, a teď já opravdu nem, nemíním otevírat debatu, uh, zvláště v České Prostředí, které k tomu je trošičku mm -hmm. skeptické od, od konce z, uh, husi, nebo od, od začátku husických válek a přes 30 letou válku a období komunismu, uh, odkud to přichází. Já si nemyslím, že veškerá intu, intuice a veškeré věci pochází od Boha. To rozhodně není. Uh, to tak rozhodně není, ale, ale zároveň, jestli mně přijde dobrý nápad, když o něčem přemýšlím nebo takhle, tak uh, nemám důvod, proč nepoděkovat velkému šéfovi za to, že mě pomohl uh, dostat třeba do situace, kde jsem, kde se, kde jsem, kde jsem se mohl inspirovat. A když se vám splní nějaké přání, tak máte pocit, že to je od něho. Ta velká určitě, mm. ta velká určitě, ne, jako já si neděkuju za to, že jsem stihnul tramvaj doběhnout, třeba, <laughs> ale za velké věci ano, děkuju, jako velmi často se syny děkujeme za to, že máme to, co máme, že se máme na zájem, e, za to, že se nám třeba někdo uzdravil, prostě protože jsme měli pár ošklivých nemocí v minulosti v, v rodině a zaťukám na hlavu a na dřevo, e, e, do samý někdy tak že, že jako zatím, zatím je to je to dobrý tak tak za tohleto to za tohleto určitě jako vděk projevujeme no a na závěr pragmaticky je tahle vaše víra výhodou nebo byla byla výhodou když jste byl na blízkém východě jako zahraniční zpravodaj, nebo to bylo úplně jedno já to nemůžu porovnat já jsem tam nebyl dvakrát paralelně jo, tak já nemůžu říct určitě v Izraeli se ale říká, nějaké pocity z toho máte v Izraeli se říká že že by je blíž, což si myslím, že je zároveň jako trošku vyjádření té víry, která je tam daleko, řekl bych, denodenně přítomnější, protože v Izraeli lidí, které, lidí jako řekněme, nadpoloviční většina v České republice, kteří říkají, že nevěří v Boha vůbec, že jsou ateisté, tak takových lidí je tam skutečně jenom hrstka. Ta úroveň té religioznosti, mm -hmm. ať už mezi, mezi většinovým židovským obyvatelstvem nebo mezi většinovým arabským obyvatelstvem, prostě je, dejme tomu, 90-95 Věří Boha. Řada z nich vlažně, řada z nich velmi aktivně, ale zkrátka je to, je to u každého jinak. To znamená, že v tomhle ohledu, řekněme, ta víra a, a, to náboženství a tím pádem tedy to nebe obrazně je blíž. To je určitě pravda. E, na druhou stranu myslím, že to je dano i trošičku klimaticky, že skutečně z nějakého důvodu, možná protože Izrael není úplně moc vysoko s výjimkou Jeruzaléma a to vnitrozemí nebo blíž moře, tak možná ty mraky jsou níž to nevím. Mám ten dojem, že to tak vypadá, e, jestli je to tak je nebo ne, těžko říct. Ale tohle to určitě tam hraje roli a je, je rozhodně jednodušší při debat s lidmi s nimi v řadě věcí najít společnou řeč právě mm. pokud člověk je věřící, protože chápe jich motivaci. A když například řeknete v některých religioznějších částech nebo tradičnějších částech, ať už Palestiny nebo Izraele, řeknete, že nevěříte vůbec v Boha, tak na vás budou malinko dívat se jako vlastně na divné zvířátko, protože mají takový ten dojem, jako když nevěříš v něco takhle, jako v něco velkého, tak v co věříš vlastně. Věříš jako jenom v sebe, to je přece málo, věříš ve svou rodinu, to je dobře, ale přece. Je něco většího, co nás přesahuje, tak dále. Jo, takže v tomto ohledu je, je to možná jednodušší, mm, ale mm. ale říkám, já jsem jako od doby, co jezdím do Izraele, tak je, tak, to, tak, tak je. to takhle mám Rozumím. a nemůžu srovnat, jaké by to bylo, mm. kdybych to tak neměl. A než se rozloučíme, tak nějaký ještě profesní sen? Mám profesní sen, mám, mám velký profesní sen, aby veřejnoprávní média v této krásné zemi, ať už jde o Český rozhlas, ať už jde o ČTK nebo mého zaměstnatele Českou televizi, zůstali nadále naprosto nezávislé profesionální spravodajské organizace, a aby, ne, aby se nedostali do nějakého, a, pod nějaký a, kombinovaný politicko-ekonomický vliv, protože já bych velmi nerad viděl, aby dopadla ta situace tak, jako vypadla dopadla v, v, sousedním Polsku nebo v Maďarsku, kde mám řadu přátel, kteří nakonec skončili buď to na dlažby nebo úplně v nějaké jiné profesi a, a to profesionální spravodajství zkrátka se vytratilo a dělá to buď to nikdo, anebo to dělají někde nějaká, nějaká malé média, tak by to být zkrátka nemělo. Takže tohle to je můj uh, uh, možná poněkud neskromný, ale to je můj velký sen, že se zkrátka v tomhle tomu hledu nic měnit nebude že zůstane zachovaný status quo. Ale velké sny jste řekl, že se vám plní. Budu doufat a budu o to žádat velkého šéfa. <laughs> Mým dnešním hostem byl Jakub Santo. Moc děkuji, že jste přišel. Děkuji moc za pozvání.